njemu. Aspoň čujte jim ukážu zuby, jak to tady je, člověče gangár. Má tady má takový špičáky na vlky. Ne na vlky tady člověče, molár, kaj moláry. Tady má krásné moláry. Pejdničky, počkej pejdničky. Má ten turecký pes pejdničky. Vypadá to, že jo? No. Teď tuto stranu tam je unikla, počkej. A teď si tu hubu. Výborně, jsou tam takové malé pejdničky. Výborně. To je hodný kluk, to je hodný pes. No. Vidíš, máte si kana, tati moc nejde.